went a little like this. Ahoj, anebo dobrý den, vítám vás opět u našeho turistického pořadu, který mapuje i zajímavé restaurace. Dneska jsem v Libochovicích u Lovosic, kde se rozhodně vyplatí navštívit rodinný restaurant Pamplona. Mimochodem, paní majitelka je držitelkou ocenění Restauratér roku 2013. Tak pojďme na to. Restauraci Pamplona najdete v Libochovicích v Revoluční ulici, jen kousek od centra města. Rodinná nekuřácká restaurace se může pochlubit kvalitní gastronomií, která využívá suroviny nejvyšší kvality, především od regionálních dodavatelů a pěstitelů. Vybírat můžete z tradiční i mezinárodní kuchyně. V nabídce je také fitness menu s odlehčenou stravou bez alergenů. Jak jste se vůbec dostala k vaření? No tak u nás je poměrně velká rodinná tradice, že můj děda s babičkou, rodina Mošničkovi, byl letitý šéf kuchaři, restauratéři a hoteliéři a já jako malá holka jsem už s nima prostě byla v kuchyni a s dědečkem ve skladu a v burárně masa, tak tam asi zřejmě už byl nějaký prvopočátek a pak jsem ušla tou cestou té gastronomie, klasické vyučení, střední škola a nějak jsem se k tomu dostala a dneska vlastně tady v Pamploně jsem 11. rok. Dneska jste to dotáhla až tak daleko, že pořádáte exotické gurmánské víkendy. Co tady máte dneska? Takže tenhle víkend pro naše zákazníky máme víkend exotických specialit. Lidi můžou s námi ochutnat pochoutky z dalekých exotických krajů, kdy já jsem sama navštívila Vietnam, Tajsko, Jamajku, a kde jsem ochutnávala spoustu specialit a nakoukávala jsem jim tam do kuchyně, takže jsem chtěla svým zákazníkům tohle tady ty chutě předat. A dneska vlastně tenhle víkend máme nejenom úžasnou vietnamskou polívku hovězí pho, tak pad thai, královské krevety, udělali jsme úžasný zážitkový počin, cvrčci smažený na arašídovém oleji s čokoládovým četní například a spoustu jiných speciálů. Tak ten cvrček, ten mě speciálně zajímá, můžu se jít podívat, jak se to dělá a pak ochutnat? Ano, určitě. Tak pojďme. Takže tady máme cvrčka banánového na cibulovém čokoládovém četní s chili. Se na to podívejme. Můžu ochutnat? Určitě. Možná někdo si otrhává zadní nožičky. A nepotřebuju. Dobrou chuť? Dobrou chuť. To chutná trošku jako voříšek. Ono to přebírá jakoby chuť, ale na kterém se to smaží a přebírá to chuť potravny, kterou se to podává. Mm. Takže pokud si jakož namočíte do toho četní, tak to přebere chuť čokolády a toho chili. Odkud tě máte ty cvrčky? A to můj kamarád z Pardubic má na to založenou novou firmu a farmu a jmenuje se broukárna.cz, můžete se na to mrknout. Jasně, a na jaký způsob se to dá ještě připravit? Můžeme zapíkat třeba do mafinu, můžeme udělat z toho třeba chleba, třeba domácí pekárna, tak můžeme s něčím zapíct nějaký těsto, nebo se může nasekat a na něco posypat. Mm-hmm. Ale výborný to je takhle osmažený, aby lidi právě viděli, jak to vypadá a mohli si přímo ochutnat tu jeho chuť. A já můžu říct 100%, že mám dneska cvrčka. Součástí stylové restaurace Pamplona je také dětský koutek a útulný interiér doplně krb. Od jara lze také využít venkovní posezení a nechybí ani nabídka exotických koktejlů, zmrzlinových pohárů a výborných desertů. V restauraci Pamplona jsou samozřejmě i děti a já se jich zeptám, jak vám chutnalo, Barčo? Dobře. A co jsi měla dobrýho? Rýžový nudle s krevetami. A bylo to výborný, viď? Jo. A tady tvůj bratránek, Tobiáš, se tady dokonce naučil jíst hůlkama, viď? Ukážeš nám to? No to je úplně super. Já jsem teda mimochodem zatím měl akorát toho cvrčka. Nedáte si děti? Ne. Neochutnáte? A já mám taky samozřejmě hlad, takže jdu za paní majitelkou, jdu se taky nabaštit a vám přeju dobrou chuť. Ahoj. Ahoj. Takovýhle krásný jídlo jste mi tady připravili, barevný, vypadá to úplně skvěle, už se na to těším. Co to je? A tady to je krutí sataj s papájovým salátem a sarašidovou omáčkou a jak všichni vidí, tak japonské sushi, který tady vyráběla moje dcera Nikola.
Sushi vypadá taky skvěle. Jaký druhy tady děláte? Tak my děláme maki sushi, tady jsou s lososem a s avokádem, tady jsou bez masí maki, jsou tam s řetkví japonskou a se sezamovým semínkem a tady jsou nigiri sushi, tady máme lososový s tou řetkví, tady máme tuňáka žlutoploutvého s kaviárem z létající ryby a tady je kreveta. Co mi na vašem jídelním lístku zaujalo je fitness menu. Ano, já jsem před rokem a půl si udělala výživové poradenství a momentálně připravujeme každý den našim zákazníkům zdravý vitální režim, poledních menu, ale vyrábíme jim i svačinky, i večeře, podle toho, jaký má kdo případnou dietu nebo případný svůj sportovní program a tak dále. Tak dneska je tematický víkend, ale co tady vaříte při běžném provozu? Jakou kuchyni? Vaříme mezinárodní kuchyni, různé tematické gastronomické počiny v rámci daného ročního období, v rámci sezónnosti surovin a tak dále. A věnujeme se tady tomu vitálnímu a fitness programu, což jsme si už teďko zmínili. Tolik tedy restaurace Pamplona v Libochovicích, 100% to stojí za vaší návštěvu. Určitě sem přijďte třeba na tematický víkend a jaký budou, najdete na těchto webových stránkách, anebo sledujte Facebook restaurace Pamplona.